Ahoj, děti, podíváme se na stranu 20. Je nadepsána desetiná čísla a přečteme si úvodní žlutý rámeček. Desetiná čísla zapisujeme pomocí celé části, udává počet celků, pomocí desetiné čárky a pomocí desetiné části, udává počet částí. Například. 16 celých, takže to je ta celá část, udává počet celků. Zde máme desetinou čárku, která odděluje ty celé části od desetinné části a 24 čeho. Jsou tady dvě desetiná místa, desetiny setiny, 24 setin, takže celé 16,24 setin. Pojďme se podívat na první cvičení, kde si to asi procvičíme. Doplňte čísla, která jsou vyznačena na číselných osách. Podíváme se tady na tu první číselnou osu. Vidím, že jsou zde vyznačeny celky 4, 5, 6. Takže číslo A. 4 celé, desetinná čárka. A teďka, na kolik částí je tento celek rozdělen? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže nám bude stačit pouze jedno desetinné místo. Je to na 10 částí, budou to desetiny. A tady to je jedna druhá čárečka, čili dvě desetiny. 4 celé, dvě desetiny. Jdeme na číslo B, 5, 3 desetiny. Tady C, 6, 1, 2, 2 desetiny. Tak a teď už trošku společně. D, kolik celých? Ano, 10 celých, kolik desetin? 2. No, tohle je taky na deset částí. Dvě desetiny, pardon. Jedená celých E, eh? jedna desetina a pozor tady, tak to si raději přepočítám. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Jedená celých osm desetin. Tak a zkuste sami, já vždycky chviličku počkám, jo? Tak, Gčko. Trochu jsem vám napověděl a vy máte zapsáno, že toto číslo je 28,3. Podíváme se na číslo H. Vy jste zapsali, že se jedná o číslo 29,1 a ičko 30 celých dvě desetiny. Tak podíváme se na řešení. Splést se může každý, tak tady jsme se nespletli, tady taky ne a tady to, co jsme dělali společně, taky ne. Takže myslím, že jsme si oživili dovednost zapisování čísel desetiných.